Další rok je tady a vy máte několik možností, jak se se mnou chemii můžete naučit. Už jste tady na mém YouTube kanálu, takže pokud jste tady nikdy nebyli, je dobré se vlastně mrknout na to, jak chemii vysvětlu a jak se to snažím propojovat s běžným životem, ale třeba i s hlubokým pochopením tohoto oboru. Pokud ale máte třeba jen omezený čas, to znamená, třeba vás čeká vysoká škola za rok nebo přijímací zkoušky ještě předtím, případně prostě plánujete nějakou změnu oboru, tak možná je pro vás hodný právě ten roční kurz, který, který je mou srdcovou záležitostí. Během několika měsíců začínáme obvykle v říjnu. Podle toho, jak vychází vlastně ten a, pondělí středa, a, kdy vlastně ten kurz nejčastěji probíhá, tak a, a, a začínáme teda v tom říjnu a končíme během června, kdy už vlastně jsou přijímací zkoušky. No a během těch několika měsíců se se mnou naučíte a, nebo si postavíte tu pyramidu těch znalostí od těch základů, úplných základů a ty spojitosti a budeme na to navazovat, tak abyste vlastně viděli a, to propojenost a pochopení toho oboru. A, to je důležité říct, že pokud třeba máte chemii dobrou a nepotřebujete si ji zopakovat. Tak ano, neříkám, že nemůžete do tohohle kurzu, samozřejmě, že můžete. Budete mít pravděpodobně ještě více aha momentů, ještě více jakoby hlubšího porozumění. Ale třeba pro vás nebude úplně tak vhodný, protože si řeknete, ty jo, já vlastně chemii umím, potřeba bych jenom nějak jako propojit a už třeba nemám tolik času, abych vlastně šla úplně takhle do hloubky se vším všudy. To je celá v pořádku. Existují samozřejmě to třeba zvládnete úplně sami, nebo existují různé kurzy třeba od jiných firm, které jsou právě typicky opakovací, když jsou na A anebo můžete počkat a od vlastně února otvírám vždycky takový intenzivní jarní kurz, který prakticky je pro, mnoho lidí právě takový opakovací, anebo vlastně, když si tam někdo vzpomene zrovna v tu chvíli, že ty jo, já vlastně tu chemii moc neumím, co budu dělat za těch pár měsíců. A Třeba za čtyři měsíce, no tak je vhodný pro vás. Ale ten roční kurz je opravdu pro všechny z vás, ať už začínáte, nebo jste neměli dobrou chemii, nebo jste ji neměli vůbec a chcete prostě ji velmi dobře pochopit, protože základem pro to, abyste velmi dobře třeba tomu rozuměli, je právě to, že to budete umět. No a. Roční kurz je ve verzi a, s mentoringem a bez mentoringu. Obě dvě mají úplně stejné základy, co se týče teorie. To znamená, že vlastně všechny hodiny naživo i v záznamech, kdykoliv, kdy potřebujete, se můžete projít a se mnou to tam konzultovat. Mám potom veřejné konzultace nebo veřejné pro vás a hromadné konzultační hodiny, a, kdy vlastně se můžete na cokoliv zeptat, ať už ke kurzu, ale samozřejmě k té teorii probereme, případně doporučím další zdroje. A, dále tam je. A to je podle mě úplně to nejlepší, je vlastně studijní fórum se všemi studenty, kteří už vlastně dříve se mnou vlastně se učili. Máme tam obrovskou komunitu lidí, kteří jsou dneska už několikátých ročnící, třeba postupných, skoro už na konci třeba některých, některých vysokých škol, včetně lékařských fakult. A vám můžu neuvěřitelně poradit v tom, jak to tam vypadá, jak se dobře připravit na tu konkrétní fakultu. A samozřejmě s tím je spojené i to, že kromě toho, že velmi dobře pochopíte chemii a naučíte se ji velmi dobře, a se všemi materiály, které k tomu máme a, nebo mám a, a dostanete ode mě. Tak a, navíc samozřejmě projdeme na konkrétní jednotlivé fakulty i přijímací zkoušky, to znamená různé testy, modelovky a všechny věci, které už souvisí s každou tou vaší jakoby, konkrétní fakultu, ať už je to veterina, farmacie, lékařská, kde to bude třeba všeobecný zubní lékařství nebo dentálka nebo třeba fyzioterapie. Takže těch a, cest, které můžete vzít, je hrozně moc a právě v tom ročním kurzu na všechno je prostor a můžeme to projít prostě naprosto prosto perfektně. Um, je už samozřejmě hodně na vás, uh, co potřebujete, pokud si nejste jistí. Klidně mi napište, zeptejte se, Oli, to jo, já mám tady tuhle situaci, myslím, že by to bylo pro mě vhodný. Domluvíme se, já, já nikoho z vás nebudu přemlouvat, ale pojď se mnou do kurzu, jasně to bude dobrý, když budu vidět, že vlastně to nedává smysl. Velmi ráda bych věnovala svůj čas právě lidem, kteří vlastně najdeme takový ten průnik v tom, tohle to potřebu, a já vás to můžu naučit. Jo? To znamená, když tam najdeme tu, tu stejnou, uh, ten stejný cíl, tak budu strašně ráda, že se stanete mými studenty. Tak um, dole v komentářích najdete všechny možné odkazy, uh, které potřebujete. To znamená na registraci na webu. Uh, pro vás, pro roční kurz, taky dostanete vlastně ty moje kartičky s triviálními názvy, protože chemie je na to docela pes, to znamená nejenom na příjmačky, ale potom během vysoké školy zkoušky a všechno. Budete muset znát obrovské množství molekul, které mají názvy, které se nedají odvodit ze struktur, to zvané triviální názvy, takže dostanete ode mě ty kartičky, ale máme potom během kurzu máme i některé kartičky online, abyste se dobře učili vlastně různé pojmy a nebo další věci, které jsou nutně naspaměť. Takže materiálu budete mít všechno k tomu, abyste se efektivně naučili. Během toho roku se podle mě absolutně, absolutně naučíte to, co potřebujete. Ale já vám tady můžu pět ódy na to, jak je to skvělý, úžasný, jak se všechno naučíte. Ale koukněte se ještě na a vlastně recenze Od mých dřívějších studentů. Tady jich pár ukážu a budu toho mluvit, ale potom v odkazu si klidně můžete projít sami uh, ty, kteří uh, už ověřené, ať už na Facebooku nebo na, uh, na, Google, na Google, abyste sami věděli, uh, jestli vám to stojí za to a jestli to třeba podobný příběh, který máte vy a bude vám tento kurz sedět. Um, jak už jsem zmínila, potom. Na jaře bude ještě intenzivní kurz chemie, kde je to spíše opakovací, ale i pro ty z vás, co třeba zjistíte na poslední chvíli, že ty jo, fakt jako mám pocit, že to chemii neumím, tak vám to může hrozně moc pomoci. Je tam docela dost velký rozsah toho i té teorie a je k tomu vlastně hodně materiálu, které za ty čtyři měsíce už si budete hodně moc muset dostudovávat sami, ale zvládnete to taky. Takže um, odkazy najdete dole případně mi napište třeba na Instagramu, na Olinium nebo třeba na Facebooku, jak budete chtít. A já se budu těšit na některé z vás, kteří se nakonec rozhodnou, že se mnou studovat budou. Tak se mějte hezky.